Vážení přátelé, pokud jste neměli příležitost navštívit moji přednášku dnes a tady, která mimochodem byla skvělá, tak se prosím vás věnujte i ve svém budoucím životě pár základním věcem. Buďte si vědomi toho, že nejenom vaše práce, vaše znalosti a schopnosti vypovídají o tom, co děláte, ale také to, jak vypadáte. Je důležité, aby to, jak vypadáte, vycházelo z vás a korespondovalo také s tím, s kým se setkáváte, kdy a kde.